Vítám vás u dalšího výkladu, milí levy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. V poslední době hodně vám jezdí v hlavě jakoby hodně myšlenek. Teď máte tendenci více věci analyzovat, více rozebírat, rozpitvávat úplně do... Jak kdybyste chtěli říct své myšlenky a dát je pod do toho mikroskopu, jo? A teď sledovat, jako, jo, jak ještě něco líp vymyslet a na co jste zapomněli a co jste opomenuli. Což někteří z vás si uvědomují, že myslet tak strašně rychle o spoustu věcech, až je to pomalu pro někoho, u někoho to je až pomalu chaotický. No dobře, máte to takhle tečko nastavený, OK. Hlavně u vás jakoby nastává i ta velká změna myšlení. Co vás vlastně teď momentálně činí šťastnými? A co je vlastně pro vás to štěstí? Vy víte, že ke štěstí nepotřebujete miliony na kontě, hodnostní auta, vily a top značkový oblečení, jo? Že prostě uvědomujete si, že tohle pro vás takový štěstí není. A zase na druhou stranu jste hodně šetřivý, ale říkáte si, to je právě ono. A teď se dostáváte na takovou zvláštní úroveň toho myšlení. Tak si říkáte, jako, tak nejsem tak těžký materialista. A na jednu stranu nechci živořit do konce života. A teď, kde je pro vás ta střední zlatá cesta, aby vám bylo dobře. I v tom myšlení vy nemáte problém být teď už sami se sebou. Dřív jste tenhle ten problém měli, někteří z vás větší. Je zvláštní, že tohle už šlo spát. Být sami se sebou, se svýma myšlenkama, vás některý úplně až děsilo. Tak se přemýšleli, anebo jste... Někteří z vás tak ani nepřemýšleli právě. Spíš jste více pracovali. Více jste se zaměstnávali. Dobrý. Každý podle sebe, jak vám to vyhovovalo. Nebo každý jste tu sami za sebe a každý... Jste originální ve své podstatě a ve své pravdě. A to je právě ta změna. Ta změna, jakoby i ta, jakoby ta myšlení. Uvědomujete si, že potřebujete i více relaxovat, najít čas sami pro sebe. To, co vás činí šťastnými. A trošku jak uchopit úplně jakoby ty peníze. Ale toho se nemusíte bát, to je jenom, vaše myšlenkový pochody o peníze a o finance se bát nemusíte. Tam nikde se vám to jakoby nezastavuje, to si zastavujete jenom ve svým myšlení. Jo? Že se dostáváte tak jakoby... No, když už vám to tam jakoby v těch myšlenkách trošku dehne a pluje. Ušli jste taky velkou kus cesty. Nebylo to pro vás snadný. Někdo z vás měl i pocit, že už nikdy nebude dobře. Že se ze své vlastní bolesti
ta síla vlastního strachu. Z toho bahna. Že už se nikde nemůže dostat. Jako by už nikde neměl být žádný zítra. Vyjít už nikde žádný slunce. A když vyjde, tak ve vás pořád, ve toho jednoho z vás pořád byla tma. Tak je zvláštní uvažování. Uzavíráte určitou kapitolu. Určitý věci už máte tendenci, nebo tendenci, už cítíte, že je konec v nějakých věcech ve vašem životě. A tak to uzavíráte. Na tom hodně pracujete. Uzavírat věci, které neby se necítíte dobře, aby už jste nebyli tak smutní, tak nešťastní ve své podstatě. Abyste nepadali do těch strašných úzkostí, depresí. Samozřejmě, že přijde smutek. Přijdou různé emoce, ale aby to pro vás bylo tak strašně vždycky, jak když pomalu spadnete ze schodu, rozumíte mi, jak to chci, co tím jakoby myslím, jo. A taky vidím, že se snažíte vyrovnat s jednou bolestivou životní ztrátou, tady jeden z vás hodně. A snaží se vyrovnat se s tou životní ztrátou. Jiný něco uzavíráte a někdo z vás to má i takhle. Ale nemusíte se tohodle vůbec bát. Pracujete na sobě. Udělali jste kus velký práce. Klobouk dolů. Teď jste na řadě vy a začínáte dělat věci pro sebe. Za to se nemusíte nikomu omlouvat. Za to nemusíte mít tyhle ty... A dělám to správně a tohleto. Takový jako, ještě takový jakoby pochyby, ale... Stejně vaše intuice stejně bude zvát víc než vaše pochyby. Vaše intuice vás stejně přikřičí. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.